Ale toho. To byla Němčina. To je nějaký Němec. Nebavte se. To byl nějaký východní Němec. Nebo třeba i záchodní. Herko, řekl ty jsi tam byl vláský. třeba i záchodní. Silvárny. Jarel to někdy viděl. Že jo, že to má. Někdo by řekl, že používám balzám na vlasy, ale to je moc. Že jo? A já to dávám někam už, ale to nevadí. Jo. A šéf? To je možný, no. Je to nějaký metal. Zapnul to vůbec? Ne? Dík. Já? No, ty je tu. No a co tohleto? To se nehejbe nebo co? Tak vyladíš to nebo mám zahrát já? Necuř. Já taky vím hovno. No to už je na piano. Tak to už je to víc. To teda, to už budu brzy spát. Infarkt? Jo. Ale máš to u mě, jo? No to já vím. Teda my dva. Zítra ti dám buď to do rybo, nebo při tričku. Nemůžeš dát. Ale můžu, ale... Může. Tak jak mi to ředitel řekne? Ale. To já nevím. Figuru nemáš, tečku no jo. Na tom nezda, já na to mám lidi. Jaký lidi, máš klíční Tam kosti? mluvíš podladěný děch. Lá. Tak kde je pivo? Ježišmarja. Já bych ti něco řekl. Neříkej mi to, řekne mi to ředitel. Ale moje slušná výchova mě nedovoluje, abych tě poslal do prdele. Pánové, Je ti to jasný? No takový